dnešní recenzi bych vám rád ukázal tohoto barevného, pestrého krasavce. Řekl bych vám nějaké výhody, co se mi na tom autě líbí, nelíbí a podobně. Tak jdeme na to. A tady je po postavení první pohled na auto NASCAR Chevrolet Camaro ZL1. A jako první bych vám to auto rád ukázal jenom takhle zběžně ze předu ze strany. Tady si můžete všimnout všech samolepek a dalších věcí. Z té zadní části tady můžete si všimnout tohoto z toho spoileru. Z druhé strany to vypadá stejně. Ze zhora a ze spoda. Auto zahrnuje 328 dílků, který je rozprostřený v pěti pytlících. Také set obsahuje 30 samolepek když se takhle na to auto podíváte, tak zjistíte, že drtivá většina všeho jsou právě samolepky, až na pár výjimek. Například jsou potištěné takhle ty disky těch kol, a potom tady v té přední části tady ty světla a tenhle ten nápis toho Chevroletu, nebo to logo té automobilky, tak je natištěno, že to je na takových tenkých dílcích, tak to naštěstí Lego udělalo, že to natisklo. Jinak opravdu většina toho, co tady vidíte, tak jsou samolepky, bohužel. A ještě jsem málem zapomněl, že počištěný dílek je ještě tady ten kulatý, který je vlastně v rozměru 2x2. A ještě vám ukážu ty nejhorší samolepky, které se opravdu lepí hodně špatně. Tak ta první, ta je hned tady na tomhle tom skle a můžete vidět, že já jsem to taky nenalepil úplně dobře, protože jak je to sklo vlastně vypouklé a je to ještě takhle vlastně s šikma, tak se to strašně špatně lepí. Takže to je opravdu asi jedna z nejhorších samolepek, která vlastně v tomhle tom setu je. Pak další, které už nejsou tak strašný, ale taky se blbě lepí, tak je tady ta samolepka na tady ty budíky v kokpitu. Podívejte se, to je vlastně na tenhle ten dílek, ale píše se to takhle z boku, tak to je hodně špatný. A stejná samolepka je i tady tenhle ten žlutý dílek, to je vlastně ten samý dílek jako ten černý, a je to taky z boku, a je to vepředu jak na pravé straně, tak i na levé. Takže tyhle ty samolepky, co jsem vám ukazoval, ty jsou na tomhle tomto autě úplně nejhorší na nalepení. A jaké bylo stavění tohoto auta? Tak pokud pominu to lepení těch samolepek, kterých tady bylo opravdu poměrně dost, tak bych vyzdvihl několik věcí. Velmi zajímavé je, když se podíváte takhle ze spoda, tak tady vidíte, že to jsou krásně hladké tajly, a to je právě způsobeno tím, že tuto část toho podvostku vlastně stavíte obráceně. Další zajímavou věcí je toto křídlo v té zadní části, tak když se na něho podíváte, tak vypadá průhledně. Je to takové hodně netypické, že jsem to myslím, že ani neviděl v autech takhle v té sérii Speed Champions, ale za mě to vypadá docela hezky a je to poměrně zajímavé. Další věc je tady ta přední haubna, jak je tady tenhle ten tištěný dílek, tohle to kolečko, tak můžete vidět, že je zasazen vlastně v tomhle tom, a to je vlastně podběh kola, který je tady dán. Tak to je docela vtipně řešený, že právě na tohleto kolečko je tohleto vlastně jakoby nasazený. Další zajímavá technika je tady vepředu, tyhle z ty žluté dílky, které jsou tady takhle vyskládány, tak aby takhle to hezky vypadalo a bylo to takhle kompletně hladké, tak je tady použitý tento dílek, já vám ho tady vycvaknu, abyste ho viděli, a ten je eh, podle mě nový, anebo jeden z těch novějších, protože bez tohohle z toho dílku by vlastně se tohohle z toho hladkého povrchu eh, nedosáhlo a jaký mám názor na tu barevnost toho auta, která vlastně vepředu je tato bright orange a přechází ve fialovou a pak v tuhle tu tyrkysovou. Tak mně se to poměrně líbí, mně to přijde zajímavý. Je to sice takové lehce divoké ty barvy, ale prostě ten výsledek vypadá hezky a je to aspoň takový trošičku netypický Speed Champions auto než prostě klasický jednobarevný auto. Tak to není takový fádní. Jediný, na co bych měl takovou výtku, je tady tenhle ten podběh, který je žlutej. Tak i když to jakoby je logicky, že jsou tady nějaké plameny, ale tak už si myslím, že těch barev je tady moc, že kdyby to bylo třeba buď to tyrkysový, fialový nebo možná i černý, že by to vlastně v konečném důsledku vypadalo lépe. Ještě bych chtěl pro zajímavost udělat to, že tady tenhle ten podběh nad tím kolem, který je žlutý, tak bych ho vyměnil za černý. Já tady bohužel doma žádný nemám, ale udělám to tak, že tady z té druhé strany, tenhle, ten černý, bych předal sem, aby jsme se takhle na to společně mohli podívat. Jestli třeba, kdyby tady byl ten černý podběh a tady taky černý, jestli by to takhle z té strany nevypadalo lépe. Tak já jdu na to. Tak mám přehozeno. Tady se můžete teďka podívat, jak to vypadá, když už to není žluté, ale je to takhle černé. Já si myslím, že by to klidně takhle mohlo být, protože. Když se takhle vrátíme k té žluté variantě, tak vidíte, že to je takový až moc barevný. Takhle si myslím, že by to mohlo být takový decentní a i celkově ty barvy by mohly být docela dobrý. Klidně mi napište, co si o tom myslíte vy, jestli byste takhle měli radši to s tou černou variantou, anebo jestli vám nevadí ta žlutá barva. Radši se moc nekoukejte tady, jak to vypadá teďka ze předu a z té strany, když jsem to tady takhle vybagroval, abych se k tomu černému podběhu takhle dostal. Ještě vám ukážu, jak vypadá pohled do kokpitu. Tak když vlastně sundám to přední sklo, tak tady se můžete podívat, že vidíte, že sedí minifigurka a tady je taková ta ochranná klec a takovýhle malinký pohled i do toho kokpitu na ty budíky. To asi úplně neuvidíte, ale aspoň si můžete takhle udělat představu, že to tam je. Pro srovnání se tady ještě můžete podívat na kamaro které je vlastně z té šestistadové verze. Je mnohem tenčí, menší a také tolik ne hýří barvama, jako právě tohleto auto. Je udělaný vlastně jenom v modré barvě s kombinací s černou. Tak tady se můžete takhle na to porovnání toho auta podívat, jak to vlastně vypadá. A za mě, prostě určitě ty osmi stadové verze těch aut jsou lepší, protože tam ty detaily se dají udělat mnohem lepší. Takže zase můžete mi to napsat do komentářů, která z těch, z těch dvou verzí se vám líbí více, jestli ta starší, anebo jestli právě ta novější barevnější. A zde si můžete prohlédnout figurku z obou stran můžete vidět, že její torzo je potištěné pouze ze předu a ze zádu, nohy nejsou potištěné a také hlava má vlastně potisk jenom ze předu a ze zadu už je holá. Také této minifigurce můžete kromě této fialové helmy dát na hlavu tyto hnědé vlasy. Víc už o této figurky nečekejte, ale myslím si, že k tomu autu je hezky sladěná a hodí se dobře. Po sestavení modelu vám zbydou všechny tyto náhradní dílky. Závěrem, kdybych to kamaro měl zhodnotit, jestli se mi líbí, nelíbí, tak za mě určitě je to velmi povedené auto. Je takové netypické právě tím barevným provedením, které tady bylo zvoleno. Vypadá moc pěkně, je tam spousty zajímavých stavebních technik. A samozřejmě určitou výtku bych měl, jak už jsem říkal, tady k tomu podběhu, že je žlutý a taky k poštu a samolepek. Ale jinak za mě určitě toto auto mohu doporučit. A to už je z této recenze všechno. Já věřím k tomu, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte like, zanechte komentář, napište mi nějaké postřehy k tomuto autu, i třeba jestli ho máte. A já se budu těšit u některého z dalších videí. Fandadolega Tomáš se s váma loučí. Ahoj.